Tam mi někdo napsal, že bych měl jako říct jako nějaký jeden případ zdokumentovaný. A já vám to řeknu takhle. Jsou jenom nepřímý důkazy. Jsou nepřímý důkazy v tom smyslu, že se ztrácejí data policii, které by se prostě ztrácet neměly. A policajti jsou vyděšený. Policajti jsou vyděšený, protože tam na sebe všichni čumějí, kdo vynáší data. Protože oni tam nemají kamery. A jsou tam vyděšený, míří tam všichni na sebe pistolem a nikdo neví, kdo tam z nich používá tohleto sedativum. Aby se mohl podívat do složek, do kterých by se jako podívat neměl. Takže co vám k tomu mám lidi říct, jako? Tenhle ten typ feťáka je doopravdy prostě pod sedativama. Pod těžkýma sedativama. A je různýma drogama a chemikáliema zapnutý, aby fungoval jako člověk. Takže to je prostě člověk ve snu, jo? To je člověk, který doopravdy jako v uvozovkách jako spí a je ve snu. Jo. A chodit po planetě ve snu je něco na neuvěřitelného. A takovýhle lidi prostě jsou ve snu. To znamená, že jsou vystrašený. Takže potřebují ticho a klid. Jo. Ticho a klid. A takovýhle člověk k vám přijde nepozorovaně, obrovsky nepozorovaně a neprobudí vás. Prostě vás neprobudí. Protože on celým svým tělem vnívá nervový vzruchy, který to tělo vydává a to vstřebává. Takže když jde, jo, když jde, nebo když leze po baráku, tak prostě tak nechce vyrušit sám sebe, protože by se vylek. Jo. Takže to je princip, prostě, to je princip na základě jehož prostě takhle ty lidi fungují. A nejhorší na tom je, že ty lidi jsou strašně jakoby zvědaví hrát si tady s náma. Jo. Prostě hrát si s náma. A můžu vám říct teda lidi, že jsou to obrovsky nebezpeční lidi, a nějaký braní ketaminu a braní extází a kolatejch a pervitinu. To je všechno sranda. To je všechno sranda oproti tomu, co se stane pak z takovýhleho člověka. Protože takový člověk okamžitě ztrácí pud, jako živočišný pud, a je zvědavec. Jo. A zvědavec, který se chce prostě udivit tomu, co se lidem děje. A můžu vám říct lidi teda, že tohle doopravdy jako nemá nic společného s normálníma feťákama. A ještě něco jsem vám sakra chtěl lidi říct. Že policajti protidrogový je vyděšený, protože tady doopravdy prostě se dějou takovýhle věci. Že prostě některým doktorům a některým policajtům se stalo, že někdo takhle prostě zneschopnil během výkonu služby. A těm policajtům to nechtěl nikdo věřit. Těm policajtům to nechtěl nikdo uvěřit. Nikdo jim to nechtěl uvěřit, že prostě nebyli schopní zásahu. Takže můžu vám říct lidi, že možná, že pro některý feťáky je to sen, jo. Možná, že pro některý feťáky je to sen prostě takhle být nepřemožitelný. Ale možná si lidi neuvědomujete, že možná, že první a druhá světová válka byla kvůli tomu, že nám tady chodili po planetě takhle nasytý lidi. Možná, že si vůbec neuvědomujete, že takovýhlemu člověku už pak nejde o nic jiného, než o to tady všechno skurvit a zničit. A teďka jsem si říkal,
Jsou tady lidi, kteří prostě jsou třeba, jsou natěšený prostě a většinou jako děti jsou zdraví v tomhle směru, jo. A i některý dospělí jsou zdraví v tomhle směru. Tak některý lidi jsou natěšený prostě podívat se do vesmíru, najít vynálezy, prostě objevit technologie, objevit léky, prostě začít žít luxusně, najít tam návod na tu mikrovlnku, která prostě vám zhmotní jídlo, to, co je ve Star Treku. Prostě některý lidi jsou takhle prostě normálně. Jo. Který vůbec nepřemýšlejí tak, jako že by tam hledali nějaký supratajné látky, které by do sebe pak píchali. Ale máme tady prostě už sortu lidí, která už by zkoumala jenom tohle. Jo. A možná, že se lidi neuvědomujete, že když byla první světová válka, že lidi chtěli obrovský luxus. Lidi chtěli strašně moc luxus. Jo. Lidi chtěli strašně moc luxusu. A lidi nechtěli fetovat. A možná proto nacistický Německo šlo tak tvrdě proti cikánům a židům, protože cikáni a židi prostě žili pro tyhle ty vědy, pro ty jedy. Takže to máte ke třetí světové válce, k tomu, že ono všechno asi je trošku jinak, než si myslíme. A myslím si, že nejeden bohatý žid si naujel na takovýhlech svinstev, ale myslím si, že tohle to, o čem já tady mluvím, takže o tom židi nemají ani tušení, že se vůbec jako někdo takhle vyskoumal. Takže jak říkám, jsou lidi, kteří by feťáctvo bez ostychu naházeli do koncentračních táborů bez mrknutím oka. Bez mrknutím oka. Protože když pak vidíte na vlastní oči, na kamerovém záznamu, jak takovýhle člověk funguje, jo, a pro co žije, tak už pak chcete jenom prostě všechno to vymasakrovat. Všechno to vymasakrovat. Takže společnost, kterou jsme tady vyrobili, je společnost, která prostě je profeťácká, prodrogová a feťáci si vůbec neuvědomují, kam to došlo, nebo spíš jak daleko to došlo.